Ježíš, děkuju. Promiň, já jsem se splet, už se to nestane. To je v pohodě, já to pro tebe moc ráda udělám. No, jenom aby ses neroztekla. No ty máš zrovna co říkat, strejdo, s tou Alicí Novotnou. No co se takhle tváříš? Ví o tom celá zoo? Jo, a ví co? No, že si jej líbíš a jede po tobě. Včera to dokonce sama říkala Anče. Nebo ty si z toho nevšimnul? No tak jasně, že všimnul. Mám přece oči, ne? No, uvidíme, jestli jí dám šanci, no. Na někoho letí sekretářky, na někoho miliardářský vdovy. Neboj, máš ještě dost času na sobě zapracovat. Prosím tě, z té Anglie zjišťovali, jestli chceme na přebal knihy něco z fotobanky, ano. Anebo chceme vlastního výtvarníka. Výtvarníka, že jo? No a máš nějakýho? Nějakýho najdu. Prosím tě, ale začni na tom pracovat rychle, jo? Trochu jasný, to hoří. Jasný. A to je všechno. No a nechceš mě pozvat na večeři nebo na drink? Bohužel už něco mám. Aha. Platí ta osma, Martine? Jo, dělám pro to všechno. Dobře, budu se těšit. Ahoj. Ahoj. Vy spolu jako někam jdete? No už to tak vypadá. To mi dělá schválně? To má být nějaká pomsta za toho jejich rodinného kamaráda, kterýho jsem nezvyrazil? Ale já vůbec nevím, o čem mi řeč. Možná je to prostě jenom tak, že i na mě letěj opuštěný miliardářský vdovy. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.